lidi, já vás vítám u našeho dalšího nového videa ze hry Ženy a lidičky. Dneska to máme další díl z téhle naší oblíbené série, takže nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my jdeme na to, máme tu zase opět starší verzi, která měla být promakanější, už by tu mělo být něco novější. Je tu extrém. Ok, lidi, my si dáme easy, protože na tom dohrajem přece, ale lidi, už bude zase prostě hodně videí a už mě pište mi dolů do komentářů, co mám natočit za video. Hlavně ne bravko, by se mohla to hry 29. No a to je jako, tak jako jediný. No a my jdeme na to. No, takže... Odzvení? Tak já jsem... Kam, hej, jdeme, kam, prosím. No, my nemáme ten. Nic není. Ok, jdeme si prostě to prorašovat, já nevím. Cutting flyers. Kam on to udělal teď? No tak pohní. Oho, tam už je vchod. Protože už by tady měl být i playhouse. Protože, proč by tady byly ty ozubený kolečka? Oh my god. Haha, to nemůžeš. OK. Tady už to jde přečíst. Přečtěte si to a můžete to přeložit a dát to do komentářů. Nebojte, jen tak jako pro zajímavost. Ale jinak jako díky. Můžete to udělat, nemusíte to dělat. No a my jdeme pokračovat dále. Máme 2 minuty, máme cutting pliers, máme první ozubený kolečko. Máme druhý. Ok, já ho házím hned tam. Tam kde ne. No, girlfriend, jo, yes, máme kladivo, jo, ty, my, mám do pasti, jsme tam, kam, geny, jsi tak rychlá. Neříkej mi, že to je mě. Tam udělal jsem borčus. Jsou dost. Jenom co tam je, já nevím. Ohni. Ještě, že jsem to našel. Kde ne? Tady seš. V záchodě by ještě nic nemělo být. No, počkej. Kde je to odvinko? Ježiško. Gareny, pojď za mnou. Hej, Gareny, to fakt.
No, konečně tady. Tady je ta naše Granny babička. Je. Ona to pas zmizla. Zmizla. On je, tam je to ozubený kolečko. Ej, ne. Takže. Máme tu náš oblíbený botox. Čekám tu jen na tebe. Hej. Oblíbený botox je tu? Já to nevidím. Na 2 minuty, ježišku. Vždycky nás zabila, když jsme měli na 2 minuty, ok. Kam znovu. No, konečně. Já si to musím hodit takhle daleko. Nám to budíš. To ozubené kolečko si vezme a hodíme ho tam. By the way, ještě nějaký content mám, ale už míň. Moje kladívko je. Kámo, to nebyly 2 minuty. Jestli teď se tady někde objeví spawne přede mnou, tak tomu se říká zákon schválnosti. Jakoba. Já nejsem dobře zdržený. A ok, děkuji, že jste mě pochválili, ale ty nám stížili. Oh yes. To bude. Je, jsem tu. Kam nehadí to sem? No, to už byly 2 minuty. Nebo nebyly, já nevím. Bude tohle. Kámo, neříkej mi, že to nebyly 2 minuty. Teď už to museli být. Už. Bitch handle to nám sedí do hry. Dneska se to nechci snažit dohrát. Chtěli bychom objevit všechny ty novinky, co to je. Ale asi to možná dneska dohrajem. Takže pevně to je ještě málo kontentu. Já nevím, jak on to mám. Ok, tak tady to je rychlejší a nedělá to zvuk. Cože? Meloun, on tu je i v téhle verzi. Prostě, something is inside this meloun. A je tam padlock. Ne. Oh můj bože, my jsme si ji zbavili. Tak,
šipka nebo bobok. No a já ty nevím, jak taky ten přiběhne. A je. Dopad nám tu dostal bobok. Zase opět nám vymlátka. Takže z minulých mrtvých známe. No a nám už zbývá jen Master Key. Tady zase nic není. A počkej, šrubovák, jo? Kámo, Master Key bude v tom playhouse. My to teď... Počkej, schválně. No to je no. Jak nám to nemizí, kámo, kde ho nikdy. No jo, mizí. A strašně pomalu. Lehal. Týhle verzi je i tedy teda. O můj bože. Takže v týhle verzi můžeme vyvolat paní Slenderinu. Kámo, nám teď zbývá udělat... Já jsem reálně teď klikl na skrčení. Já to hodil do toho. Oh yeah. Další. Yes. Yes. To už byly 2 minuty, ne? Jo, byly... What the fuck to? Jdeme jí zdrhnout. Ajeje, kdo pak to zdrhl? OK? Kámo, jednoduchý kámo. Tyhle verze jsou prostě asi nějaké lehčí, nebo já nevím. Já to prostě asi už umím. Konec. Lidi. O, to je ta past. OK. Takže pokud se vám tenhle díl líbil, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my se uvidíme u příštího videa, či příštího dílu ze hry Greny. Takže čus.